Novou podtlakovou kanalizaci mají obyvatelé Petrovice Petroviček u týniště nad Orlicí. Až doteď si čištění odpadních vod každý řešil individuálně. No právě, že každý se ho řešil růz, různě, takže to vypadalo, takže se to pouštělo kam se dalo. Něco málo se samozřejmě odvážilo, jo, ale nebyla to žádná sláva. Dobrovolný svazek obcí Křivina zainvestoval 60 milionů korun. Je to více než 150 kanalizačních přípojek pro 330 místních obyvatel. Poprvé v republice tady funguje bezdrátový monitoring. Ten nám umožňuje v podstatě online sledování a chování potlakové kanalizace a v podstatě můžeme v řádu desítek minut reagovat na případnou poruchu. Celý projekt komplikoval terén. Je to rovina a tak chybí potřebný spát. Přípravy trvaly 8 let. V Petrovicích a v Petrovičkách bylo položeno téměř 4 km potlakových trubek. Voda od občanů natéká přes potlakové šachty do potlakové stanice a je čerpána na čistinu odpadních vodotyniště. Byla ta oblast tady opravdu Špatně, co se týče přírody i co se týče komfortu obyvatelstva, protože myslím si, že v 21. století pro tu přírodu my všichni musíme něco udělat, i proto to byl jeden z velkých důvodů, proč jsme se pro tohleto rozhodli. Zásadní investici má za sebou i sousední Žďár nad Orlicí. Po skoro 40 letech bylo nutné modernizovat čistírnu odpadních vod. Protože se neustále zpřísňují limity na vypuštění odpadních vod. A už jsme se blížili ke hranici, kdy bychom to nebyli schopni e, zajistit. 150 žďárských domácností, měsíčně zhruba 1000 metrů krychlových odpadních vod. Přečištěná voda putuje do řeky Orlice, kde o pár kilometrů dál končí v úpravně vody pro Hradec Králové. O to přísnější veškeré normy jsou. Čistírna už byla zastaralá, dá se říct, že dožívala. Měli jsme ji na konci 80. letce pořídila, nebyla úplně nová a samozřejmě jsme potřebovali ji zrekonstruovat, obnovit a hlavně zintenzifikovat, protože je to důležitá infrastrukturní stavba pro naši obec, pro její rozvoj. Modernizace čistírny odpadních vod stála 10 milionů korun. Stejně jako v Petrovicích a Petrovičkách je to řešení na desítky let dopředu.